O Jóbově neštěstí se doslechla trojice jeho přátel, Elifas, Bildad a Sofar. Rozhodli se, že ho půjdou navštívit. Spatřili Jóba sedícího v popelu a prachu. Ptali se, zda je to on, neboť ho nemohli poznat. Když zjistili, jak těžkými ranami byl Jób stižen, na znamení smutku roztrhli i oni svá roucha a v očích měli slzy. Pak si sedli vedle něj do prachu a beze slova tam zůstali 7 dní a 7 nocí. Poté promluvil Jób. Proklínám den, kdy jsem se zrodil. Proklínám noc, kdy jsem byl počat. Proklínám chvíli, kdy řekli, je to chlapec. Kéž okamžik mého příchodu nenastal. Kéž ho zahalil hustý mrak, pohltila věčná tma. Kéž tehdy slunce nevyšlo. Kéž noc mého početí zůstala neplodná. Kéž byla prostá rozkoší vymazána z paměti světa. Kéž hvězdy zhasily místo, aby je ozářilo slunce. Kéž nastalo temno, v jakém život nemůže být splozen. Proč jsem nezemřel v lůně matky? Proč ze mě nevyprchal život, než mě vzali do náručí? O ničem bych teď nevěděl. Byl bych tam, kde stejně všichni skončí. Mým domovem by byla nicota, ve které pyšní skoprní a zubožený dojde úlevy, kde sluhové neslyší hlas pánů, nebo jsou si všichni rovni. Smrt nedělá rozdíl mezi velkým a malým, bohatým a chudým, otrokem a svobodným. Proč tedy Bůh nechá zbídače nespatřit světlo? Proč dává život těm, kdo znají pouze hořkost? Proč vzdaluje konec od ubožáka, pro kterého jedinou radostí je spatřit vlastní hrob? Zbyl mi už jenom nářek, zoufalství na dně duše. Čeho jsem se bál, to mě postihlo. Celý život jsem se snažil rozsévat dobro. Nedopřál jsem si odpočinku a sklízím krutou bouři. Co se na to dá říct? Pravil Elifas. Jsi soužen velikou bolestí. Je těžké začít vůbec mluvit. Když ale slyším tvoje slova, nemůžu mlčet. Propadáš se hluboko. Všechno vidíš černě. Jako by už nebyla naděje. Byl jsi to přece ty, kdo povzbuzoval mnohé. Podpíral klopítající, stavěl na nohy padající. Teď jsi v jejich kůži. Vidíš bolest z opačné strany. Už chápeš, proč jim bylo tak těžko? Proč si zoufali? Proč propadali hrůze? Vzpomeň si na svoje vlastní slova. Poctivému se nic nemůže stát. Kdo se je mír, sklízí hojnost. Kdo se je vítr, sklidí bouři. Říkal si, že boží dech smete toho, kdo hledá zlo. Asi vůbec nechápeš míru mého hoře. Jak mohou slova vyvážit utrpení? Moje bolest je jako mořský písek, báno, ve kterém se nedá pohnout. Život je pro mě pokrm, který nelze jíst. Odporný nápoj, co se nedá pít. Kéž přijde to, po čem pránu. Kéž se moje naděje splní, kéž mě Bůh, jak říkáš, smete svým dechem. Kéž mě otřízne od kmene jako suchou větev. Přes trpký bol se z toho budu radovat. Kdy to všechno skončí? Kde mám brát sílu, abych unesl vlastní život?
Nejsem přece z kamení, jsem z masa a kostí. Tak proč pro mě není pomoc? Kde je moje záchrana? Zkus hledat odpověď u našich otců a jejich otců. Pravil Bildad. U předků, kteří tady byli před námi. Vždyť žijeme jen chvíli. Co můžeme posoudit z tak krátkého času? Naše dny jsou jako stín, příliš nicotné, abychom všechno pochopili. Co by řekl tvůj otec a jeho otec? Zeptali by se tě, zda může něco růst bez vody, zda se ujme rákos mimo bažinu. Není to možné, uschne dřív než obyčejná tráva. Tak ztrácí naději ten, kdo zapomněl na Boha. Je jako víno, rostoucí po zdech domu. Ale dům padá a víno je vytrženo s kořenem. Jak říkali naši předkové, tvoje mysl bude plná radosti a stan bezbožného se zaroutí. Naši předkové říkali, že všechno má svůj čas. Že člověk je na zemi jako sluha, co pracuje s vidinou mzdy. Mojí odměnou je ale marnost. Mým výslužným tma a zoufalství. Uléhám s otázkou, kdy už bude ráno. Vstávám se strachem, jak přežiju další den. Není pro mě odpočinku. Tělo mám pokryté ranami, odpornými strupy. Kůže mi praská, svaly se rozpadají. Moje dny jsou tkalcův člunek letící k beznaději. Můj život je vánek v bouři, která všechno ničí. Dívat se na mě za chvíli nespatříte nic. Rozplynu se jako mrak na nebi. Neboť kdo se stoupí dolů, nevychází ven. A nakonec upadne v zapomnění. Jako jiskry létají vzhůru, tak je člověk zrozen pro trápení. A kdo mu objasní, co se děje? Když volá otázky, ani světec neodpoví. Nikdo neumí bolest ze života vzít. Ach, kéž by se vrátily staré časy, kdy nade mnou všemohoucí bděl. Byl jsem při síle a svěží. Kolem služebnictvo všeho jsme měli hojnost. Procházel jsem městskou branou, abych zaujal místo mezi váženými. Všichni mávali. Vznešení mi prokazovali úctu, každý mi žehnal, stáli za mnou. Věděli, že budu spravedlivý, protože jsem chránil ubožáky. Pomáhal sirotkům a vdovám, dodával odvahu umírajícím, zastával se postižených. Doufal jsem, že budu žít dlouho. Že budu jako strom utekoucích vod, jehož větve drží potomstvo po mnoho let. Že si zachovám dobrou mysl a budu rozdávat naději. Že ke mně budou lidé chodit pro radu a moje slova budou jako nebeská rosa. Tak jsem si to představoval za dnů, které byly šťastné. A co když je utrpení od Boha? Co když se máš radovat z toho, co tě rmoutí? Máme přece přísloví, kdo se modlí, vysmívá se strastem. Neříká se snad blažený člověk, kterého Bůh trestá? Chceš odmítat jeho napomenutí? Zahradník ořezává strom, aby nesl ovoce. Lékař působí bolest ve jménu uzdravení. Tak i Bůh vede k utrpení, ale hned obvazuje rány. Provede tě šesterem těžkostí, abys v sedmé obstál sám. Udržuje v pokoře svůj lid, aby se nevydal cestou zla. Učí tě kázni, díky níž se budeš vysmívat bolesti. Ve tvém nitru bude mír a ty budeš bez hříchu. Tvoje potomstvo bude plnit zem jako léčivá bylina a voný květ. A tvůj konec bude sklizeň zralého obilí v pravý čas. Můj konec není sklizeň obilí. Moje dny uběhly rychleji než posel s dobrou zprávou. Na jejich konci není radost,
Mizí jako lehké čluny, končí jako kořist, na kterou se snáší dravec. Když zkouším vidět věci z lepší stránky, Bůh mě sevře ze všech stran, nic mi nepromine. Vždycky jsem to já, kdo nemá pravdu. Tak proč se mám snažit? Kdybych si dal očistnou koupel, umyl se nejdražším mýdlem a navonil nejlepším parfémem, schodí mě do bána, aby moje šaty nasákly hnusem. Tvoje bolest nemůže být bez příčiny, řekl Sofar. Všechno na světě má nějaký důvod. Můžeš tady povídat o tom, jak jsi čistý, jak jsi v právu, jak nespravedlivě trpíš, ale jsou to jenom slova a slova a slova. Kdyby se Bůh ozval, kdyby na tebe ukázal, vyšlo by na povrch, co všechno se v tobě skrývá. Prozradil by tvoje tajemství. Řekl by, jaká cesta vede k nápravě. Možná bys pak vystoupil ze svého stínu. Možná bys pochopil, jak je k tobě milosrdný. Člověk má mít slitování s přítelem. Ale já mám přátele, kteří mi spílají. Doufal jsem, že budete pevní, ale vy kličkujete. Přišli jste mě povzbudit, avšak povzbuzení jste zapomněli doma. Při pohledu na mě jste se zděsili. Couváte, jako byste se báli, jenže já od vás nic nechci. Žádám snad něco, žebrám o pomoc? Ne, ptám se vás v naději, že najdete odpověď, ale vy mi jenom domlouváte. Troska jako já je mimo váš obzor. Myslíte, že mluvím do větru? Že mnou clou mají pocity? Podívejte se mi do očí. Myslíte, že si vymýšlím? Ne, ještě jsem při smyslech. Ještě dokážu rozlišit dobro a zlo. Boží světlo všude proniká. Kdo před ním obstojí? Kdo z lidského rodu prokáže nevinnost? Ani měsíc nemá jasnou záři. Ani hvězdy nejsou čisté v božích očích. Jak by mohl potom obstát člověk? Takové nic. Když přemýšlím nad údělem člověka, jímá mě hrůza. Zloduchovi se dobře vede. Žije si klidný život. Všechno mu vychází, je bohatý. Má plno dětí, užívá si vnuků. Co podnikne, to se daří. Jeho děti znají jen zábavu a veselí. Bohu říkají, dej nám pokoj. K čemu je nám víra? Proč se máme modlit? Na co budeme někomu sloužit? Kahn zloducha jenom zřídka zhasne. Katastrofa ho stěží postihne a boží hněv se mu většinou vyhne. Jeden prožije šťastná léta a potom v klidu sejde. Jiný jde z jedné hořkosti do druhé a v bolestech zmírá. Oba jsou pak uloženi do země a jejich konec je stejný. Vím, co si teď myslíte. Zase budete opakovat to svoje, jenomže v životě je to jinak. Tvrdíte, že Bůh každého soudí. Proč ale nikdo nezná ten jeho soudný den? Ani moudří nevědí, kdy přijde. Nikdo netuší, co všemohoucí udělá. A proto se děje spousta špatností. Podívejte, jak se zločincům daří. Ti přece nikdy neutrpí žádnou újmu. Ale jaká naděje jim zůstane, až se zhroutí? Čeho se chytí, až přijde jejich osobní soudný den? Uslyší snad Bůh jejich nářek? Budou jak suché listí, jehož volání ve větru zaniká. Snažíte se mi pomoct, ale nemáte sílu. Snažíte se mě podepřít, ale nevíte jak. Komu to všechno říkáte? O co vám ve skutečnosti jde? Přemýšlel jsi někdy nad cestami zla? Nad těmi, kdo se oddali ničemnostem? Jak se jejich základy otřásly, když to nečekali? Říkali Bohu, dej nám pokoj, nepleť se nám do života. Co s nimi může všemohoucí dělat? Nechá je, ať plní svoje domy bohatstvím a pak se najednou zhroutí. Varuj se jejich cesty. Musíš změnit postoj k nejvyššímu a tvůj osud bude jiný. Vrať se k němu a on tě obnoví. A pak mu splníš svoje sliby. Na tvou cestu bude zářit světlo. A až jednou uvidíš toho, kdo padá, budeš vědět, že je v tom jeho pýcha. Protože Bůh pozvedá ty,
kdo kráčí cestou dobra. Proč musím tohle všechno poslouchat? Proč nevím, jak se dostat k místu, kde Bůh přebývá? Kdyby ho našel, vylil bych před ním svoje srdce. Přednesl bych svou obhajobu a čekal odpověď. Užil by pak proti mě sílu? Určitě ne, nevěřím, že by mě ještě sužoval. Naopak, zprostil by mě všech obvinění. A já bych svému soudci navždy unikl. Jenže, kde ho mám hledat? Nikde ho nevidím. Ale on sleduje každý můj pohyb. Tak ať mě klidně zkoumá. Ať zjistí, že moje svědomí je jako křišťál. Ale když se pro něco rozhodne, kdo ho zastaví, udělá, co chce a nakonec mě rozdrtí. Nemám nejmenší šanci. Proto se oděsím. Všemohoucí mě naplnil hrůzou. Zakryl mi ho temný mrak. Bůh je na nebesích a ty na zemi. Pohleď na oblohu plnou hvězd, jak je vznešená a krásná. Ale ty říkáš, Bůh je kdesi za mraky, nevidí, co se dole děje. Jobe, vzpamatuj se, máš-li všech pět pohromadě. Proč mě vlastně ponižujete? Dělá vám radost si na mě ještě smlsnout? I kdyby snad byla pravda, že jsem chybil, je to moje věc. Jenže vy se mě snažíte ublížit, hledáte příčinu u mě a přitom dobře víte, že Bůh se tady nechová dobře. Deptá mě ze všech stran. Chce můj konec, poslední zbytky naděje trhá jako plevel, plane proti mě hněvem jako proti nepříteli. Vyslal na mě celé vojsko a ono se blíží, táboří všude kolem. Postaral se, abych neměl v nikom oporu. Moje nejbližší mi vzal. Známí dělají, že mě nevidí, přátelé si mě nepamatují. Pro služebníky jsem pan nikdo. Ženám jsem odporný, dětem se hnusím. Všichni se obrátili proti mě. Jsem jako vrak, co se zázrakem ještě nepotopil. A vy se přidáváte k té štvanici. Uštědřujete mi další rány. Zalíbilo se vám zlo? Kéž jsou moje slova vytesána do skály. Kéž je navěky zapsáno moje zoufalství. Přesto vím, že můj vykupitel žije. A jednou bude mít poslední slovo. Na vlastní oči ho spatřím. Nemůžu se dočkat. Ale vy říkáte, jak ho dovedeme k poznání, že příčina je v něm? Dejte si pozor, protože na vás možná taky jednou dojde. Už si nebudu dávat pozor na to, co říkám. Právě naopak, nechám promluvit zoufalství, ať je slyšet hořkost mojí duše. Jsem snad nějaký zlosin? Nebezpečné monstrum, že jsi na mě, Bože, zasedl? Když usínám v naději, že aspoň spánek bude moje útočiště, pronásleduješ mě strašnými sny, takže i v noci toužím zemřít. Moje tělo je starý koráb a já chci, aby ztroskotal. Mám všeho pokrk. Stejně nebudu žít věčně, tak se na mě vykašli. Vždyť nejsem nic než pára nad hrncem. Co je člověk, že si ho vůbec všímáš? Čím tě tolik přitahuje, že ho ráno co ráno prověřuješ? Proč neustále sleduješ jeho kroky? A když už máš tuhle potřebu, nechceš se chvíli věnovat někomu jinému? Nechceš mě nechat aspoň polknout slinu? Jestli jsem zhřešil, čím ti to uškodilo, velký hlídači lidí? Proč si akorát ze mě děláš svůj terč? Proč nehledíš na moje poklesky se špetkou velkorysosti? Vždyť za chvíli ze mě bude jenom prach. Budeš mě hledat. Budeš se ptát, kde pak máme toho Joba. A nenajdeš zhola nic. Jak dlouho tady ještě hodláš plácat nesmysly? Uvědomuješ si, co říkáš? Příval tvých slov je uragán, co všechno smete. Chceš tvrdit, že Bůh porušuje právo, že všemohoucí pošlapává vlastní zákony. Jestli se proti němu tvoje děti provinily, vydal je důsledkům jejich činů. Kdo ale hledá Boha, kdo prosí o milost, kdo je čistý v duši,
toho všemohoucí chrání. Možná bude začínat s málem a snad i procházet těžkostmi, ale nakonec zazáří jeho velikost. Mám dost velikosti. Mám dost života. Řeknu otevřeně, co si myslím, i když se vám to těžko poslouchá. Řeknu Bohu, proč mě házíš přes palubu? Co proti mě máš? Co ti to přinese, když zničíš svoje dílo? Myslel jsem, že máš větší nadhled, že vidíš věci z nebeské výšky, ale ty se jen pídíš po mém hříchu. Dobře vím, že z tvojí ruky se nikdo nedostane, ale ty musíš vědět, že nejsem vinen. Jsi Bůh, tak se chovej jako Bůh. Jsi naivní, Jobe. Chceš soudit Boha, ale to se přece nedá. A kdyby zasedl takový tribunál, neuměl bys odpovědět na jedinou otázku z tisíce. Bůh je moudrý, silný a mocný. Kdo se proti němu kdy postavil? Sám nevím, jak bych se mohl přít s Bohem. Kde bych proti němu hledal námitky? A kdybych je našel, jak bych mu je sdělil? Kam bych se za ním vydal? Jediné, co žádám od svého soudce, je milost. Ačkoliv jsem nevinný, srazil mě k zemi, naplnil mě hořkostí, nemůžu ani popadnout dech. Jenomže nad ním není žádná moc. Kdo jeho předvolá k soudu? Právě proto všemohoucího nemůžeš soudit. Ale když změníš postoj, když se k němu obrátíš, když opustíš nepravosti, pak na tobě nebude žádná hana. Bolest odteče jako voda v řece. Zapomeneš na všechno trápení. V noci tě nebudou děsit chmury. Tvůj život bude zářit jako ranní slunce. Budeš pevný a plný naděje. A každý bude stát o tvoji přízeň. Tvoje ruce mě stvořily. Tvoje ruce ze mě udělaly to, co jsem. A teď ničí svoje dílo. Jsi jako sochař, který vytvořil postavu z hlíny. A potom ji začal rozbíjet. Už jsem se rozhodl. Vstoupím s ním do sporu. Budu mluvit, ať mě to stojí, co chce. Vstoupím do ohně. Vlastní život dám v sázku. Může mě zabít, může mi vzít poslední naději. Já se ale budu hájit. Pohrdáš pokorou, Jobe. Upřímnou modlitbu sám sobě znemožňuješ. Nejsme to my, kdo tě usvědčuje, ale tvoje vlastní ústa. Co se chystáš říct, bude důkaz proti tobě. Slyšte moje slova. Slyšte všichni moji při. Pronesu obranou řeč a vím, že s ní zvítězím. Není toho, kdo ji vyvrátí, a když ano, zmlknu a budu čekat na smrt. Jen o dvě věci tě, Bože, prosím. Povol sevření mého těla a uvolni strach mé duše. Pak mě předvolej a já budu mluvit. Ptej se, budu odpovídat. Jobe, co to vedeš za řeči? Jak dlouho se chceš motat v začarovaném kruhu? Svět přece není jen o tvém utrpení. Myslíš si, že jsme hlupáci a přitom sám sebe trýzníš? Zadrž to, co chceš říct, dokud je čas. Slyš, Bože, mou řeč! Věnuj pozornost myšlenkám zkroušeného. Každý člověk se rodí z ženy. Jeho život je krátký a plný strastí. Nejdřív se rozvine jako květ a pak uvadá, pomíjí jako stín. Nikdo svůj život neprodlouží, nepřidá nic k počtu dnů, který znáš jen ty. Stanovil si hranice a člověk je nepřekročí. Když tedy uvadá, odvrať od něj zrak. Nech ho zmírat v klidu. Kdybych byl strom, nestrácil bych naději ve chvíli, kdy mě setnou, neboť výhonky znovu raší. Člověk je na tom hůř. Zemře, rozpadne se. A kam odchází? Je to jako kdyby se moře vypařilo, jako kdyby řeka vyschla, už nikdy neožije, probudí se, až nebe pomine.
Kéž bys mě radši ukryl v podsvětí, než pomine tvůj hněv. Čekal bych na svůj den, moje přestoupení by byla zapečetěna, moje bída přikryta. Tak to ale není. Hora se rozpadá a drolí, proud podemílá zem. A ty podkopáváš naději člověka. Ukážeš mu svou sílu a on se zlomí. Zůstane sám se svou bolestí a jeho duch si zoufá. Jobe, selhal ti už úplně rozum? Vidíš přeludy? Chceš tvrdit, že jsi bez viny? Vždyť pro Boha nejsou čistí ani nejsvatější, což teprve nějaký pomatený zvrhlík, který pije faleš jako vodu. Tyhle keci jsem slyšel stokrát. Zbytečně jitříš moje rány. Myslíš si, že bláboli přinesou někomu úlevu? Jsem na dně a nemám co ztratit, takže opakuju. Bože! Spustošil si všechny, se kterými jsem žil. Těžce si mě ranil, tvůj hněv mě trhá na kusy. Máš mě v zubech, ztrácím oporu, jsem bezbraný, nepřátelé po mě šlapou. Bůh mě předhodil šelmám, vydal mě na pospas, řekl, dělejte si s ním, co chcete. Seká mě na kusy, nemá slitování, sápe mě a drásá, chce mě dorazit jako bojovník na život a na smrt. Tváří mi tečou slzy, objímá mě temnota a já vím, že můj svědek je nyní v nebi. On se za mě postaví a já před Bohem pláču. Ať se tedy rozhodne mezi mnou a ním, neboť moje cesta končí. A já odcházím na místo, odkud není návratu. Ty si asi skutečně myslíš, že se bez tebe všechno zhroutí. Žiješ v pocitu, že tě Bůh k něčemu potřebuje. Že tě trestá pro tvoje dobro. To je blud. Člověk je veskrze špatný. A týká se to i tebe, Jobe. Ty si jen svoje poklesky nechceš pamatovat. Nebral si náhodou od chudáků věci do zástavy? Nenechal si nahé na dešti? Neodepřel si žíznivému vodu hladovému chléb? Neposlal si žebrající vdovu pryč s prázdnou? Do sirotka sis nikdy nekopnul? A co tvůj skrytý život? Co ženy a pokušení? Určitě máš tajemství a nechceš ho dát na světlo. Proto se kolem tebe stáhla síť. Proto lapáš po dechu, jako by se stopil. Ale já jsem se přece ničím takovým neprovinil. Vůči každému jsem se choval s úctou. Nikdy jsem nezneužil svoje postavení, nespojil se s těmi, kdo slouží zlu. Snažil jsem se odlákat ženu bližního. Předstíral jsem, že nevidím chudáka, poslal nemajetnou vdovu pryč. Odehnal jsem snad sirotka. Kolik jich u mě vyrůstalo, jako bych byl jejich otec. Nechal jsem někdy mrznoucího bez oděvu, pocestného na dešti. Ať mi ruka uschne, jestli jsem se tím provinil. Nechal jsem se zmámit bohatstvím, upsal jsem duši úspěchu. Radoval jsem se z neštěstí protivníka. Nebo mlčel k nepravosti. Ne, nic takového jsem nikdy nedělal. Při Bohu, který mi upřel spravedlnost a naplnil mě hořkostí, dokud budu dýchat, neprokleju Všemohoucího. Už nevím, co je skutečnost a co mrákoty. Slyším, jak se všichni smějí. Odporné tváře na mě hledí s pohrdáním, každý si přede mnou odplivne. Přivede jiného, ať se taky podívá. Spodina se srocuje, hnusně se smějí, skládají na mě popěvky, straší děti, prý, jo, psi pro tebe přijde. Šechtají se přitom neurvale, ztratili zábrany, protože Bůh mě ponížil. Vydal mě vidinám, všude jsou nalíčené pasti, z rudy mě obcházejí, kopou hrob, pošilhávají po mně, čekají na vhodnou chvíli.
Země se rozestupuje, vycházejí z ní obludy, rojí se kolem, víjí jako divá zvěř. Rozhlíží se, chtějí mít jistotu, že mě nic nechrání. Můj život uniká. Duše vzdává poslední boj. Propadám bez naději, už necítím ani tu nekonečnou bolest. Plazím se blátem a měním se v bláto. Věřil jsem světlu, ale objela mě tma. Ubírám se do říše stínů. Všude jsou přízraky. A já se stávám jedním z nich. Slyším pohřební písně. Jsou o mně. A já se k ním přidávám.